Takže ahoj, já zdravím u dalšího videa a je to tady slibovaný Q&A na otázky, co jste mi psali na YouTube a já je mám tady před sebou, nějaký se opakujou, takže ty nebudu říkat dvakrát. Ještě než začnu, tak bych chtěla poděkovat strašně moc všem, co mi píšou pozitivní komentáře, ať už, že natáčím skvělý videa, že nám to zvoní škoude. Ono se to může zdát jako malichernost, ale mně přijde, že v týhle době spousta lidí vám napíše do komentářů kritiku, ale málo kdo vás pochválí, takže já za to strašně moc děkuju a jsem za to hrozně moc ráda. Tak já se rovnou začnu. Pořád přemýšlím, možná ty otázky budu podkladat nějakýma fotkami, co mi tam bude připadat OK, nebo videama, protože vím, že vždycky, když se koukám na takový videa, tak mi to přijde lepší, že se nekoukáte pořád na to jednoho člověka. Tak. Začneme tady. Tak, je to tady asi dvakrát nebo třikrát a je to teda otázka, od kolika let jsem se dostala k jezdectví. Já jsem se k ježdění vlastně dostala až v roce 2011 na podzim, to mi bylo 12, ale jezdit jsem chtěla už od malička, akorát, že jsem hrála softball a i pár let v reprezentaci, takže táta nechtěl, abych se toho pustila, bylo to pochopitelné, ale bohužel s přibývajícím věkem už mu úplně nešlo mě do toho nutit, takže jsem stejně na těch koních zašla jezdit, ale takhle pozdě teda. Takže nejezdila jsem od malička jako většina koňáků, co už v pěti letech teda klusala, cvalila. Tak já jsem se až ve 12 teda učila zvedat koní kopyto. Tak. Další otázka je, od kolika let mám vlastního koně, nebo ještě tady teda otázka, jestli si v budoucnu chystám koupit vlastního koně. Tak na první otázku bych chtěla odpovědět, že já svýho koně nemám, Bonička není moje, Bonička je Markéty a Bolero ani Herunka taky nebyly moje, ty byly DDMka. Takže nemám vlastního koně a na tu druhou otázku, jestli bych si do budoucna chtěla pořídit vlastního koně, je to pořád strašně komplikovaný, já jsem samozřejmě jako malá, jako každý, kdo začne jezdit na koních, strašně chtěla svýho koně, ale s postupem času, když si uvědomíte, jaký je to šílený závazek, a kolik času na to musíte mít, nebo respektive kolik času já bych na to chtěla mít, abych byla spokojená s tím, jak vedu management toho koně, tak vím, že je to pro mě nereální. A druhá věc jsou taky finance, protože mi přijde, že kůň je totální díra na peníze. A pokud si na to sám, jakože mě je 22 a teprve teď od ledna jsem začala pracovat v první pořádné práci. Takže na to finančně opravdu teď nemám, co se týče krmení, vitamínů, kováře, pak jsou tam takový ty jednorázový velký výdaje, jako je sedlo, nějaký vybavení, spousta dek, prostě uzdečky kamaše, jak se znám, tak milion sad další, že jo, a to nemám vůbec o trénincích, nemám vůbec o závodech a o těch dalších výdejích, který já bych určitě do toho chtěla investovat, chiropraxe, zubař, no, ustání, je toho prostě strašně moc. A já bych strašně moc chtěla svýho koně, strašně moc bych chtěla mít koně, u kterého si povedu management sama. Hrozně moc bych chtěla, ale dokud na to nebudou finance a dokud nebudu mít třeba druhý člověka, který by mi s tím pomáhal, tak ne, neplánuju to rozhodně, třeba jednou. Další otázka je, jaké plemeno je Bonička a Bonička je teda poloponňas. Není to plňásek, je poloponňas. Další otázka, natočíš prosím video, kde ukazuješ všechny věci na koně? Ne, nenatočím, protože já moc věcí na koně nemám. Já, když jsem začínala jezdit, tak jsem samozřejmě z začátku jsem neinvestovala do tréninku, z začátku jsem kupovala takový ty blbosti a to jsem měla jenom kapesní od rodičů. Ale když jsem si začala nějak vydělávat, tak jsem v podstatě všechny peníze naházela do tréninku a do soustředění a do závodu. Takže nemám 10 eskadron, nemám 10 úzdeček, nemám 5 barevných typů kamaší, nemám moc věcí, takže nebudu natáčet takový video, myslím, že by to nemělo úplně smysl mít pár kartáčů a třeba šoupaný dečky. Tak. Další otázka, řekla by si nám něco o těch jezdeckých začátcích? Tak, já jsem, ještě když jsem hrála softball, tak mi bylo povolené jezdit jednou za rok na týden nebo dva jsem jezdila
teď vůbec nevím, jak se to jmenovalo, vím, že to byl tábor Čapí letka. Jo, Mokřice, v Mokřici to bylo. A tam jsme jezdili, ale bylo to takový, že jsme šli jednou za den na výšku na Huculech bez sedel, takže to bylo takový žužu. Takže tam jsem se já učila jezdit, pak jsem jezdila vlastně občas v letě, když jsme jezdili na chatu o víkendech, tak jsem jezdila ze strejdu, který měl farmu a měl dva tažný koně právě, tak s těma jsme taky občas chodili na výšky, to bylo skvělý, to bylo úžasný. To mě moc bavilo. No a pak jsem vlastně v tom roce 2011 na Plzeň došla chodit na zmrzlých do oddílu a tam jsem byla v podstatě doteď. Takže nevím, no, co bych vám na to řekla. Myslím si, že jako každý jiný jsem byla z začátku strašný jelito. Strašný jelito. Ale je pravda, že jsem, když mi konečně táta povolil začít chodit na zmrzlík, tak jsem si udělala sešítek. Lepila jsem si tam, opisovala jsem si z internetu různý články, strašný blbosti, nevím, kde jsem to našla, jeden na Wikipedii, podle mě. No a psala jsem si tam, měla jsem deníček, kam jsem si psala každý den, kdy jsem byla na koních, na kom jsem byla, jaký to bylo, pod jakou trenérkou jsem byla, prostě, co musím zlepšit, jakože třeba musíš mít prvnější holeň, měj nastavenou ruku, jako bych nesla 2,5 litry, no a takovýhle srandy. No a víc nevím, co bych vám k tomu řekla, byla jsem prostě hrozný kopyto. jo. Tak je tady otázka, proč pořád mluvím o Bobinovi a o Heronce. Nevím, jestli tuhle otázku mám pochopit, jakože nevíte, o kom mluvím, a nebo nevíte, proč o nich pořád mluvím, ale asi zodpovím Bobě. Jestli někdo neví, kdo to je, tak Bobin je můj životní koníček a starala jsem se o něj hodně let, nebo tak 6-7 let jsem se o něj starala a jezdila ho. A vždycky to bude můj nejoblíbenější kůň na světě. Prostě Bobinová láska. A Herunka je poníček, který jsem taky jezdila asi 3 roky. No, oba jsou teda ze zmrzlíku a oba mám skutečně strašně moc ráda. A dala mi to hrozně moc, strašně toho naučili oba dva. Takže proto o nich pořád mluvím a proto se k ním pořád vracím, kde jsem s nimi trávila hodně času a hodně závodu, tréninku. O, tu zkušeností mi dal Bobo. Heruna vlastně taky. Tak, jaké jsou tvé cíle ve zvědectví? Já jsem se na tuhle otázku. Já na tuhle otázku fakt přemýšlím jako už pár dní. A vůbec jako nevím, jaký to povědět, protože já žádný jako jezdecký cíle nemám. Protože já jsem jako vždycky jsem měla cíl samozřejmě se zlepšovat, být lepší, dělat ježdění co nejlíp umím, jak zvládnu, ale jako nějaký určitý cíl jsem neměla. Je pravda, že teď jak nám to zboníčko jako šlape a prostě zase cesta je takhle nahoru a ještě vlastně nebyl žádný spát dolů, tak jsem strašně přemotivovaná a trošku se bojím, kdy bude teda ten pád dolů a zase spadný žebínek. Ale tím, jak právě nám to teď jde, tak se mi trošku i zvedají ambice. A myslím si, že to zboníčko i někam dotáhnu. Je pravda, že s Bobinem jsem měla cíl přejít čistě a hezky zetko, hlavně hezky, prostě plynule, žádný zásaky. Abych já byla v klidu, abych on byl v klidu, což se nám teda povedlo. No a s Hronkou mám teda větší cíle do všestrannosti, ale nemůžu určit prostě jako úroveň, protože může se stát úplně cokoliv, může se něco stát zdravotně a takhle, takže já žádný cíle nemám. Je pravda, že jsem si vždycky přála dostat se na nějaký vyšší soutěže, tím myslím třeba nějaký oblastní mistrovství na mistrovství České republiky, ale to je takový můj cíl, který je hrozně fajn cít za svýma cílema, ale zase je fajn být jako realista. Takže já mám tenhle ten malinký cíl, který je pravda, že kdybych ho dosáhla, tak wow, ale to se držím nohama na zemi. Spíš takovej menší cíl, co mám. A je pravda, že teď jsem sakra ráda, že jsem přišla k Boničce, protože na tom je, že to bude ukázat do všeho nejvíc. Je, aby lidi viděli, kolik, jak to říct, aby lidi viděli, jak moc koně ovlivňuje ten management, co vy jim vymyslíte. A tím nemyslím jenom jako management ježdění, jestli jeden den půjde na jízdu a druhý den půjde ven, ale myslím tím management, starání se o kopyta,
Protože to, že přijede jako váš jednotlivý stejný, neznamená, že ten kuň se má dobře. Rozumně to tak neznamená a právě tady Bonička je toho ukázkovým příkladem. Starat se o to, jestli tomu koni je pohodlný třeba vybavení, uzdečka, sedlo, jestli mu sedí, jestli ho někde něco netlačí, protože jak chcete mít spokojený a uvolněný koně, když ho už jenom při kroku třeba tlačí sedlo, nebo ho někde něco rejpe. No a pak je tu samozřejmě ten management ohledně ježdění, který je naprosto nekonečná debata, ale ve zkratce prostě říct, abyste dokázali toho, že budete mít spokojenýho, namotivovanýho a zdravýho koně. To je prostě, to bych si strašně přála, aby spousta lidí otevřelo oči v tomhle smyslu. Já samozřejmě tenhle ten přístup nemám zase tak dlouho a byla jsem taky takhle jako klapky na očích, dělám všechno nejlíp. Ale strašně moc bych si přála, aby lidi otevřeli oči a přestali koně brát jenom jako nějaký nástroj, se kterým prostě chtějí odjet eskovou, téčkovou úlohu nebo odskákat prostě metr a tím toho sne. Ale aby ty lidi prostě zajímalo, jak tomu koni je, protože já jsem se o tohle začala zajímat až víc, když jsem dostala Bobina v podstatě sama do péče, protože přede mnou jezdila moje trenérka, takže já jsem jako absolutně žádný práva na jeho nějaký. Neměla jsem žádný práva na to, no, jaký bude jeho management, řeknu se to slovo, protože prostě lidi se nějaké všechno. No, takže jsem neměla žádný práva na to, co tam kudy bude dělat, co bude jít a blablabla, takže v tu dobu jsem se o to začala zajímat. A je pravda, že na Bobinovi to bylo hodně vidět. Bylo to na něm hodně vidět v tom ohledu, že venku začal být mnohem veselější, začal jít hlavně dopředu, což dřív nikdy nešel, chodil prostě tak jako, že zkušená dobře a bylo mu všechno jedno. Začal být veselý, prostě začal mít zase radost do života, začal ve výběhu jítat zase. No a teď u Boničky je to prostě tak kouzelný vidět u těch kobyl, nebo já nevím, jestli ona je v něčem tak jako specifická, ale u mě je to tak strašně vidět rozdíl oproti tomu, jaká byla na zmrzlíku. Tím nesměřuju, že na zmrzlíku jsem měla špatně, tam bylo hodně faktorů špatně, nejenom zmrzlíkem vůbec, který nic nekritizuju, aby se toho zase nikdo nechyt. Ale je vidět rozdíl mezi tím, když byla v boxe a měla tam režim, jaký měla, a strašně veliký rozdíl je, když je teď na té pastvině, chodí 3x, 4x týdně pod sedlo, a má úplně jiný systém, než měla předtím. A ta kobyla vypadá tak spokojně, tak strašně spokojně. To, já nevím, jak bych vám to popsala, ale prostě za ní jdete a vidíte spokojený koně. Já jsem si nikdy nemyslela, že něco takového jako může být vidět na koni, že mšle se všichni tváří stejně. Ale z ní to fakt jako sála, že je prostě tak spokojená. A mě to hřeje u srdíčka, protože tohle, co jsem si vždycky přála, protože na kom jenom se vám bude jezdit líp, než na spokojeném jako motivovaným koni. Nevím, no. Takže jo, moje cíle je vždycky. Jsem se asi tady rozmluvila. No, takže strašně bych chtěla ukázat lidem, jak moc to koně dokáže změnit, jak moc to dokáže změnit hlavně i jeho kvalitu. Tím myslím třeba i chody, nějaký výsledky na závodech, jak moc ten kůň může vypadat jinak. Takže i z tohohle závodního hlediska strašně bych si přála, aby to lidi viděli a aby se o to víc zajímali. Protože by bylo mnohem víc spokojených koní a bylo by mnohem víc spokojených jezdců. Tak, další otázka, jaký typ koně ti vyhovuje? Já jsem vždycky jezdila tlačivější koně. No, v podstatě fakt vždycky, jenom je pravda, že svoji závodní kariéru, prostě závodě jsem začala na kobylce z mrzlíku a to byla Poňaska, tak s tou jsem hodně bojovala. A je pravda, že mi strašně moc dalo, když jsem jezdila 2 nebo 3 roky zpátky celou zemu pomáhat k holkám Hrubeškám, Domče a Terce na Hradištko. A měla jsem tam možnost si vyzkoušet spoustu koní, spoustu typů koní, od těžkých, po lehkých, malých, velkých, svěžných, prostě strašně moc typů koní. A to mi dalo hrozně moc, protože já jsem do té doby znala v podstatě pak už jenom bolera, protože na nikoho jiného moc jsem na smrstíku už nechodila, jenom občas na výšky nějaký krokový. Ale
holky mají koně všeho druhu. A to mi dalo strašně moc. A musím říct, že asi i díky tomu, teď jako s koníčkou jsem měla hodně veliký problém na začátku, pořád s tím hodně bojuju, ale je to mnohem lepší a zjistila jsem, já jsem si dřív myslela, že budu jenom na takový ty tuší prostě veliký koně, ale je pravda, že teď mi to dalo zase úplně jiný pohled na to ježdění, že to prostě může být úplně cení a musím říct, že docela si to užívám, protože najednou je to ježdění tak strašně jednoduchý. Nechci říkat jako, že je jednoduchá, že prostě si sednu a všechno je skvělý, ale chci tím říct, že najednou nemusíte ze sebe vysát duši, abyste s tím koněm něco udělali. Chci říct, že mě dá třeba strašnou práci hlídat ty ruce, abych ji tam neblokovala, abych nedělala hrabičky, abych měla prostě palce nastavený, aby tam prostě měla prostor vepředu, aby tam mohla hýbat volně, abych měla pořád hled na koni, ale prostě jinak celý to ježdění, celý to sezení je tak strašně nadlehčený oproti třeba Bobinovi, protože já už jsem na ně byla zvyklá, takže mi to nepřišlo. Ale teď, když to srovnám, tak je to úplně pane bože, nebe a dudy. Takže tohle si fakt hodně užívám a asi nemůžu říct, jaký typ koně mi vyhovuje. Myslím si, že každý má jako to svoje, ale taky si každý dokáže zvyknout na jakýkoliv typ koně, si myslím. Že když si s tím koněm sednete, tak nezáleží na tom, jestli je to koněs nebo chlaďas. Nevím, no. Každý kůň má taky jinou povahu, takže těžko říct, no. Nedokážu úplně odpovědět na tuhle otázku. Tak, co tady máme za otázky? Jak jsi se naučila skákat? Doufám, že najdu nějaký video z toho padavky a dávám to sem, protože to je tak vtipný. No, já když jsem začala chodit na zmrzlík, tak když jsem začala chodit na zmrzlík, tak se tam skoro vůbec neskákalo. Vlastně tam skákaly jenom dvě cvičitelky, co tam byly. A my jsme začali skákat relativně fakt pozdě. Pak hodně pozdě, jakože na zmrzlíku, když jste byli v oddílu, tak bylo wow, když jste dali kavalety na halu, jako to bylo něco, tak jednou do půl roka. No a pak, když jsme vlastně začínali skákat, tak to pro mě byl obrovský šok, protože Bobin neměl pravidelný cval a skákal tak, že docval, nebo spíš se doval kře... Jerry, běž dolů. A skákal tak, že se doval k překážce, pak jí skočil z místa, ale jakože tak na dvě fáze, jako zvednu se na zadní, převalit se. Takže mě to hrozně katapultovalo. Pak mě trenérka párkrát dala na někoho jiného, myslím, že to byl Claudius tenkrát, protože Claudius je podle mě nejlepší a nejspolehlivější kuň na skákání, jakože to je kuň, který o skákání fakt baví a přijde s váma úplně všechno, mi přijde. No a tam jsem si říkala, že je to vlastně fajn a že mi to jde, že i sedím. Takže jsem se pak na Bobinově začínala pořádně usazovat, ale je pravda, že jsem se začala usazovat a nějak tak si na to přicházet, až když jsem začala trénovat pod Verčou Reskovou na zmrzlíku, která dělala nejrůznější gymnastické cvičení se třmenama a bez třmenů a to bylo, jako z začátku jsem z toho byla hodně zoufala, fakt hodně jsem z toho byla zoufala, ale dalo mi toto nejvíc, fakt mi to dalo strašně moc a využívám toho doteď. No a pak samozřejmě spoustu soustředění a tréninku pod jinýma trenérama, to vám dá úplně nejvíc. Takže jestli můžu něco doporučit, vyzkoušet si co nejvíc koní a taky co nejvíc trenérů. Ne každý trenér vám bude vyhovovat, ne od každého si vezmete 100% toho, co vám řekne, ale od každého zase zjistíte něco nového, co vám může vyhovovat, co prostě bude k vám sedět. A čím víc jich vyzkoušíte, tím víc zkušeností nazbíráte, tím víc cvičení hlavně na, jako tím víc cvičení naberete, protože každý trenér má taky jiný metody. Takže myslím si, že určitě zkoušet víc koní, víc pohybu, lepší se. A co nejvíc trenérů, no. To je. Tak, pak je tady otázka. Poradila byste mi, jak se dopracovat k něčemu takovému, jako máš ty. Já jsem se tady slečny ptala, jestli to myslí jako jezdecky, nebo jako jestli myslí, že mám tu možnost mít boníčku. Odpověď nejdřív na tu druhou otázku byla taková jednodušší, to, že jak já mám boničku, tak je vlastně jenom náhoda, protože s Markem jsme kamarádky už dlouho a ona vlastně bude rodit,
A v dobu, kdy už byla nějak v půlce těhotenství, tak Boničku chtěla začít odsedat. A tím, že se hodně kamarádíme právě, tak jsem jí s tím začala pomáhat. Takže to, že já mám teď takhle Boničku, je vlastně jenom náhoda toho, že Market má Boničku a teď zrovna jezdit nemůže. Takže jako přišla jsem k tomu jak slepák hostím. No ale v podstatě, když jsem jezdila na zmrzlíku, tak nejdřív jako dítě v oddíle jsem střídala hodně koní, což si myslím, že mi dalo spoustu zkušeností. Ale potom jakožto cvičitelka jsem taky měla bobina a v podstatě jsem si mohla ordinovat jako cokoliv do určitých možností, co budeš rád, v podstatě i trošku co bude dělat. A nic jsem za to neplatila, takže jako musím říct, že to, že nám to Jana, hlavní vedoucí DDMK, jako povolovala tohle, to je za to jako klobouk dolů, protože my jsme tam všechny měli, nebo holky i mají, koně, se kterými si můžu dělat v podstatě, co chtějí, úplně zadarmo, takže myslím si, že nemít tu moc možnost, tak jsem se nedostala tam, kde jsem. Takže to tak. Takže Janě, asi se na to koukáš, ale děkuju a jednou ti poděkuju všechny. Tak a ta první teda, jak se k tomu dopracovat jezdecky. No takhle, já když jsem začínala už víc jako jezdit, jako myslím po závodech, tak jsem měla strašně špatný postoj k tomu. Měla jsem hrozně špatný postoj, myslela jsem si, že všechny koně můžu přeprat. A byla jsem, jak to říct, hrozně dominantní, prostě absolutně bez citu. Přišlo mi, že všichni koně jdou zamontovat stejně, prostě nakopat a zarolovat stejně. Teď mi to vůbec nejde přes pusu, protože se trošku stydím za to, ale jako s pravdou vám. Takhle já jsem začínala. Pak mi hodně otevřela oči právě Verča Rezy, pod kterou jsem teda začala skákat. A vlastně díky ní a hodně i díky Markéce jsem začala trénovat i pod jinýma trenérama, začali jsme vyjíždět i na ty soustředění, právě na tréninky jinam, pod různý trenéry. A hodně drezurně mi pomohl Filip Minařík, který k nám dojížděl a díky němu jsem zjistila, že vlastně ono to jde jinak a že vlastně ten koně spokojený a šlape mnohem líp. Takže Filip mi strašně moc pomohl, pak člověku, který musím říct obrovský díky za to, že, protože já jsem drezuru nenáviděla. A člověk, díky kterému pro mě je teď drezura základ všeho, ačkoliv se chci věnovat všestrannosti, tak pro mě je prostě drezura základ všeho, jakýhokoliv přejiždění. Já se omlouvám, že tady se hrou s kostičkou. Tak je teda Terka Hrubešová, ke který jsme jezdili na soustředění a trénovala mě vlastně i s Hrubkou, i s Hrubkou. A vlastně, když jsem za nima dojížděla na Hrádě, tak mě taky občas brala na jejich koně na tréninku. Takže jako Terka se mnou udělala taky obrovský krok dopředu a hlavně teda i v hlavě, ale i s ježděním. A já už se nemůžu dočkat, až si nás vezme do rukou s Boničkou, protože myslím si, že potom se teprve začnou dít zázraky. Ono jako s postupem času vám to všechno dochází, všechno vám dává něco, zjistíte, že to, co jste dělali, tak vlastně nefunguje, začnete to dělat jinak, pak se vám dostane znova a je to pořád jako koloběh. Pořád dokola. Pak jsem se taky začala víc zajímat a začala jsem si číst články, začala jsem se zajímat o anatomii koně, prostě různý články o režimu koně, o lonžování, o tom, jak to vlastně celý funguje a vlastně jak by to celý mělo být, což je taky trošku depresivní a demotivující občas, protože zjistíte, že najednou děláte všechno špatně, ale takhle je to prostě pořád dokola, pořád se učíte, snažíte se dělat věci líp a podle mě je jako nejdůležitější se v tom sportu vzdělávat a hlavně mít zájem o to být lepší a dělat ty věci správně, protože já jsem byla strašně zapuzela tím, že jak to dělám, tak je to dobře a všichni, každý, kdo to dělá jinak, to dělá špatně. A tohle je takový zmrzlický trend trošku. No a zjistila jsem, že to tak vlastně není. A hlavně, když to začnete dělat jinak, ačkoliv to stojí strašně moc velký úsilí a věřte mi, že kolikrát jsem odcházela z jízdárny se slzama v očích, jakože to bylo hodněkrát a myslím si, že to ještě hodněkrát bude, tak stačí jeden lepší krůček, kdy se vám povede to, o co jste se snažili a ono vás to nakopne a další hodinu jsou to 2-3 krůčky a takhle to je pořád dokola a pak zase zjistíte, že něco zase děláte špatně a zase to zlepšujete a prostě zlepšujete se vy, zlepšuje se ten kůň, zlepšujete se společně
A mně ten sport v tom přijde strašně krásný a úplně jsem odbočila od otázky zase. Byla otázka, no. Jak se k tomu jezdecky dopracovat? Myslím si, že tímhle s tím přístupem zajímat se o to, jezdit a hlavně se teda vzdělávat. Nebejt jenom na jednom trenérovi, na jednom koni. I kdyby vám ten trenér vyhovoval, prostě můžete od jinýho trenéra zjistit zase něco jiného. Fakt, i kdybych byla nejvíc spokojená s tím trenérem, jakože třeba s Terkou Hrubešou jsem byla na nejvíc spokojená, tak jsem stejně chodila i pod jiným trenérem. Protože jsem si chtěla zjišťovat víc, ten jiný trenér vám třeba může říct něco jiného, vám to může sednout. A takhle je to pořád dokola. Takže takhle na tu otázku asi. Zajímejte se, rozvíjejte se a ono to všechno půjde. No a to bude asi všechno tohle. Doufám, že jsem na nic nezapomněla. Ještě jednou mám strašně moc děkuji za 2000 odběratelů. Absolutně to nechápu, protože ještě 2 měsíce zpátky jsem neměla ani 1000. Nechápu, jak se to tak rozjelo. Děkuji strašně moc za všechny pozitivní komentáře. Hrozně moc jich vážím. A snad jsem odpověděla na všechny otázky a bude vám to také stačit. Takže se mějte krásně, uvidíme se u dalšího videa, já se něco vymyslím a řekním ahoj.